Je, koukej na něj, jak se stromem. Stromek je dolů. A ten jde dolů. Koukej na něj. Ale moc jo sundá. Ty brďo. To byly tam před chvílí dva, ale druhý dole. Jeden sedí tady dole aha, stolu a jeden tady nechává se. Počkej, tady bych mohla taky. Mohla bych tady fotit asi. Já nevím, kolik tady vedou celkem, já myslím, že jsou jenom dva tady. Já myslím, že... Aha. A ten, aha. Krasivo, dost. Ty krása, jak tam všechno to je frajer teda. Ne, já bych si úplně spokojený, že tam přijela. No a já mám po stromečku, teda než jsem si vytáhla foťák, tak to